OK, takže koukám, že žádný úvod se nekoná. Já jsem to chtěl chvilku nechat právě, aby do toho moc nekecal, co se bude dál dít a oni tady už po nás takhle chtějí věci. OK, takže já vás všechny vítám. Ať fanoušky Nintendo, nebo jen náhodný diváky. Tak máme tu Tomodachi Live, když vím, že teď je docela dost zpráv z E3, a všude se to všechno hemží, tak jsem si našel čas a obstaral jsem si tuhle tu hru, protože si ji chci zkusit a ještě jsem ji nehrál teda a chci se s vámi podívat o ty první dojmy a společně se na to také podíváme. Já teda nejdřív, já tady teda zadám to jméno, i když to jsem teda nečekal, že po mně hnedka budou chtít jméno našeho ostrova, tak co, dáme něco, no, zkusíme klasicky Nintendákov. Myslím, že by to tady mělo být zase, jo. A ještě tam dáme to Ačko naše. Aha, tak tak to mi nedošlo, tak to nejde, takže Nintendákov ne. Ježišmarja. Tak co mi tam napíšem? Rychle, rychle. Dáme jenom něco takového jednoduchého. Já tady strávím takového času jen tady na tom takovým vymýšlením. OK. Napíšeme si. Nintendov. Není to sice úplně originální. On Nintendo jako zrovna taky ne, to je jedno. Dáme to takhle. Tak, Nintendov Island. Ten tady máme. Jo, takže já jsem nový, koukám, vlastník a teď bych tam měl teda začít trošku žít, takže si vytvoříme svý míčko. Tak, tady to takhle začíná. Já ještě než se do toho pustím, tak tady mám jen takovou nabídku, já doufám, že to sem takhle prostřihnu a že tady uvidíte, ale k téhle hře, ke krabičkové verzi, tak je vlastně dávána, nebo dávaný takový poukaz a je to vlastně Tomodachi Life Welcome version a je to vlastně demíčko, nebo jsou to teda dvě demíčka, by se dalo říct. Mám tady dva kódy, který někomu můžu poslat a ten si tu hru může zkusit. Já doufám, že to tady potom uvidíte. Je to čistě nějaká osekaná verze, ale potom, kdybyste chtěli hrát dál, tak samozřejmě můžete, jen si to pořídíte a všechny věci, co tam vytvoříte nebo uděláte, tak se vám vlastně promítnou do té další plné hry. Myslím, že tam dostanete nějaký pandí oblek, teď tady na to koukám. A já teda bych to rád někomu dal, pokud by o to někdo měl zájem. Ale nebudem to nějak jako protahovat. Když tak mi do komentářů napište prostě někdo mail, kdo by to chtěl. A jsou to teda dva kódy, tak ty první dva, kteří napíšou prostě svůj e-mail, tak já jim tam ten kód pošlu a můžou si tu hru klidně vyzkoušet. Je to docela zajímavá nabídka, si myslím, že takhle k té hře dali a jako nemáte co ztratit. Když to někdo chce vyzkoušet, zadá čo takhle, tak si myslím, že může do toho klidně jít. Takže to já všechno ještě hodím do popisu videa, zmíním to ještě několikrát, teda doufám, že ne zase tolikrát, ale je tady ta nabídka, tak s tím počítejte. Tak, a my se teďkon teda jdem pustit do našeho míčka, já si tady transfer našeho Nintendáka. Ano, já si tam nějaký naházím, a tady ta pár lidí mám vytvořených, nejsou to žádný zázraci, ale Nintendáka si tam hodíme, tak to je náš Nintendák. Já tady také vyzkouším možnosti. Alkem Erkem také natáčíme. Tím předpokládám, jo? Takhle. Takže to máme vzhled. A teď teda do nějaké další featureky, vlastnosti a tak dále. Oho. A žlutá ikonka, až budeme potom ready. Ale já myslím, že to po nás chtějí akorát úpravu. Takže to my také necháme a jdeme dál. Tak, takže teď budu chtít jméno, narozeniny a další profilové informace. OK, tak my to tady jak vymyslíme. Bude to. Je to ta naše fiktivní postavička. Tak já vám sem také napíšu Ninten. A zase tady to naše Dčko. Bude to teda náš Nintendák.
Jo, už to řekl, jestli jste to slyšeli teda. Já to zkusím na úplně nahlas, jestli to uslyšíte. To potom koukám, že tady bude nastavení vlastně toho hlasu. To zkusím ještě přehrát. Audio se není ten dělák, lidi si uslet. Jo, dobře, takže nějaký Nintendog. OK. A další jméno Nintendák. Ježišmarja. Nintendák. Jako hroznou blbost. Nintendovatej. To je hrozná kravina, ale jak se s tím poradí? Dobře, to by mohlo být. Když tady koukám, že přes dívka, no, tak to už je jedno. To jenom necháme tak, aby jste jako Nintendáka. Tak, narosky. Máme tady 6.3. A datum po nás budou chtít. Tak to sem loupnem. Ok, dáme si tam takhle. Dáme si to takhle. Oblíbená barvička. Ok, necháme mu černou. No je to muž, je to teda už... Jo, tak to už oni takhle berou přímo podle toho, jak nastavíte ten datum narození. A já se podívám, když bych si dal třeba 95. Jo, tak stále už je to ten, tak počkat. Když dáme 26, tak už to považujete za dítě. Ano, už to považujete za dítě. A myslím, že žádný staře se mi taky už tam není asi. Počítám, dáme takhle. Co přes 50, no to je jedno. Moment. Ok, tak starýho zase nechceme mít. Dáme ho takhle. Tady ten necháme. Ano, a jsme to my. Tak, teď počkat. Tady jsou další nastavení. Ne, budeme kopírovat. Tak jo, a jdem dál. Takže to bylo základní nastavení tady. Teď tady koukám, že si pohrám trošku s tím hlasem. Takže preset. OK. Aha. Doufám, že to slyšíte. Tak to už je starší pán. Babička nějaká tady. Ok, necháme tady to. Nemůžeme upravovat? Můžeme upravovat, tak se o to pustíme, podíváme se na to. Ok, to ne. Ne. Se mi mluvit trošku pomalej, jsem, že to nastavím docela dobře. Tak. OK. OK, necháme takhle. Co přízvuk? To je trošku docela skřehota, abych to trošku nějak ponížil, ten tón. OK, nechám ho takhle. Intonace, tak co? OK, takhle to necháme, to bychom tady taky koukám mohli asi být bůh ví dokdy. Tak tohle bychom měli. Tak a teď se přesuneme k perse. Ano, takže přidáme trošku naše charakterové vlastnosti. Měl se takovou personalitu, takže... Aha, OK, takže jdem na ty vlastnosti. Tak já to tam nějak naházím. No stejně, vždycky člověk to chce nějak tak... vymáčknout a stejně to potom o tom přemýšlí, jestli to dělá podle sebe, nebo jestli tam náhodně nahází. Zkusíme asi nějakého neutrálního. Můžu little quickly. OK, tak si dáme trošku rychlejšího. Necháme to takhle. Tak. Nebudeme mluvit tolik přímo teda. Jsem trošku opatrnější. Takže budeme dělat asi mimiku. Jo, budeme dělat. Ano, nedáme teda úplně někde maximum. Tak, budeme spíš takový... Nebudeme tak vážný. A... Zkusíme to takhle. Bude být normálnější. No, dáme takovej... Jo, takhle. Necháme to takhle a uvidíme. Já teda nevím, jak to přesně... Ano, OK.
co nám teďkon z toho vznikne. Takže easy going. Family, takže... Oho, a jsme optimisti. Tak to berem. Tak, to by se měli našeho teda... našeho obyvatele. Takže není ten děláku. Teď předpokládám, že se mě teda nastěhoval. Ano. Tak jdem se podívat. Takže to jsou apartmány. Tady asi žijou teda naše míčka. Nebo ne, naše koukamžený budovy zatím nejsou to. Tak se jdem podívat dovnitř. Jak tam bydlej. Teda jak tam zatím bydlí ten náš. Takže apartmán číslo 101. Tak, tady máme nintendiáka. OK. Jo, a tady teda předpokládám, že nahoře vidíme teda, jak se tam promenáduje náš borec. A ty okýnka tady, to jsou asi potom pro další nastěhovaný míčka. Zkusíme si potom nějaký přidat. A teď se teda jdem podívat za naším nintendiákem domů. Jestli to chápu dobře? Asi jo. Wow. Jo. Oh, fajn. Aha, tak jo, takže vždycky se můžeme podívat, co nám chce říct, kamarád. Je hladovej. Aha, takže jo, tak to je docela rychle. Já jsem tady nechci podívat na tu horní obrazovku, co tam přesně bylo. A už nás posílá něco nakoupit k snědku, protože nintendiák má hrozný hlad. A ještě nic nežral, koukám, takže už otevřel supermarket. OK, takže tady budeme kupovat žrádlo. Tak, jdem se tam mrknout. Aha, obsluhu tady roboti, koukám. A jo, takže dole konečně vidíme prachy. Prachy. Takže to vypadá na 50 euro teda. Tak, co si koupíme? Takže, tady items. Fish and chips. Ty jsou docela teda drahý. Pizza, čaj. Tak dáme si na začátek pizzu. Já se teď dívám to na té podstatě, vypadá jako... Jo, asi jako reálný jídlo. Nebo teda skoro. Jedno, dáme si pizzu. Uvidíme, co se stane. Stačí jedna. OK, a teď předpokládám, že teda sní asi až doma. No, uvidíme, koupíme ještě čaj teda. Si mohneme pít a... No, mohli bychom si tady ten zákusek trošku, a tak jo, koupíme to taky. Tak fajn. Teď teda odejdem a... tobě taky, kamaráde. Ano, teď to jdem dát nintendiákovi. Takže mu také nakoupím, on ten panáček, který si bude sedět doma, bude čekat, až mu tam přinesem pod rypák něco. Fajn. Tak, permanentové coins show. Ano, ještě ne, jo, takže... Ty okýnka nám ukazují prostě jestli něco s nintendiákem děje, nebo vůbec s každou mý postavičkou. Aby jsme tak mohli případně pomoct. Takže se o ně musíme starat. A... Čau čau. Teď teda já to nahoře zkusím přepnout, takže zatím s nikým. A teď mi řekněte, jak mu teda dám najíst. Já mu tady kliknu na tu bublinku. Jo, to já vím, já jsem taky koupil nějaký jídlo. Aha. Takže tady na to vždycky klikneme, když teda chce našemu charakteru něco dát. Tak já bych ti teda něco dal. Tak máme tady zákusek, pití. Tak dáme ti pizzu. Tak. Tak uvidíme, jestli ho zasytí, ale mohlo by. Vizi ho stále, co stále dají ten infant. Takže to budeme krmit jako pokémony. Fajn. Yes. Žár. Pustit? Jo, tak pustit. Abych to držel. Tak co, stačilo, kamaráde? No, já si myslím. Takže dobrý, takže doufám, že tak nebudeme jenom tady krmit toho naše... toho bracha. A tam, jak koukám nahoře, máme zase nějaký levelovací systém. Jestli vidíte v horní části, tak je vlastně level 1 a teď se nám to trošku přiblížilo k té hranici napravo. Zatím teda nikde nic jako toho moc není, co má rád, co nemá rád, všude samý otazníky. Předpokládám i o tamhle koukám. Sledujeme teda ten žaludek, který je z poloviny zaplněný. A, takže
A když budeme řešit prostě ty problémy těch našich postaviček, tak tady koukám, že se prostě bude zvedat ta nálada a to jejich štěstí a ta radost ze života. Takže něco se stane, když to zvedne dostatečně vysoko. Každé míčko teda má jiné, koukám, potřeby, má něco jiného rádo a nerado. Jo, jejich radost a štěstí se prostě jakoby zvyšují podle toho, co každému dáváte, nebo co každý potřebuje a vyžaduje. Naším úkolem teda bude asi zjistit, kdo co má rád a tomu dát přímo podrypec. Takže má zase nějaký problém. Tak co zase máš? No to já se nedělím, já bych tak nechtěl být sám na tom ostrově. Takže má problém, cítí se osamělej. Tak my ti sem někoho hodíme. Takže já to tady ještě jenom projedu, aby jsme to všechno teda viděli. Tady tak koukám, to je... Jo, takže buď si můžeme znovu vytvořit celý, já to asi budu rozklikávat. A nebo z fotky. Já si tady každopádně ještě někoho přihraju. Uděláme si našeho nejlepšího kamaráda. Já si tady dám pana Pumpu. Tak, pojďte pane Pumpa, já už teď teda těch míček moc nemám, ale... Pan Pumpa přijde k nám. Tak ano, takhle budeš. První jméno. Ani ty jména se vám budou asi hrozně stupidní, to já přiznávám, jo, ale... Pumpu tady necháme. Pokud znáte tedy o proč, tak víte, o co se jedná. Akorát ty příjmení... No co? Pumpa. Pumpovatej. Jo. Je to bída, ale co se dá dělat. A dáme přezdívku teda. Uvidíme, co to udělá. Dáme přezdívku Pumpič. Ne. Ježišmarja, jsem úplně... Tak, fajn. Tak, kdy ses narodil, necháme prvního první třeba. Uděláme tě staršího. Bude 77. Tak. Necháme ti oranžovou barvu. Tak, a teď tady koukám. OK. Takže se k nám nějakým vztahu. Příbuzenským, tak... Tak jo... No naše dítě to určitě nebude. Já ho nechám to takhle. Necháme to takhle, dám mu hlas, starší. OK, necháme to takhle, můžeme si s tím hrát. Pan Pumpa bude hrozně pomalej. Budem mluvit pomalu. Nebude mít moc dobrou mimiku. Bude hrozně vážný. Hrozně unikátní. OK, tak fajn, tak ukážte, co to stvoří. Extremely shy. OK, takže pane Pumpo, teď vás tam nastěhujeme do toho apartmánu, předpokládám. Ano, já jsem o tom teď přesunul. A za to jsme dostali prachy, jo. Takhle bych chtěl taky vydělávat teda. OK, dobrý, takže když vyřešíme teda nějaký ty problémy těch našich míček, tak asi dostaneme to peníze. Jo, tak už tady čtu, tak je to tak. Fajn, tak to bereme v potaz. A za peníze musím koupit žrádlo, oblečení a věci, které nás dělají šťastnými. To je hezký, čím víc štěstí, tím víc peněz. To funguje trošku obráceně, ale... OK, takže pozor, návštěva. To jsem zvědavej. Jestli budete kamarádi, Joši. Jo, tak to asi klaplo. No vidíte, takže máme prvního kamaráda. Aha. Jo. Každý prostě míčko bude asi jedinečný. A teď teda nám to ukáže, jak oni
Jo, takže si koukám, tak tady ty jakoby každý, co má svůj charakter, tak jakoby ty typy, tak se rozdělí do 4 velkých skupin. A každá ta větší skupina z těch 4, tak má dalších. Jo, takhle, takže každá další ta má zase další jako 4 podskupiny. Takže celkově můžeme dostat nějakých 16 typů, jestli to počítám dobře, no. OK. Já se tady na to teda podívám, i když teď mi tady nic nejde. Obávám se, že nic nemůžu. Jo, takhle, už to vidím, už to vidím. A to vlastně zaznamenává ty míčka každý v jaké skupině. Takže my jsme tady v té horní a pan Pumpa je tady dole v té zelenomodrý. Fajn. OK, to bychom měli. Tím je to zajímavý a koukám, že nás teď budou chvilku asi vodit ručičku. A tu daleko víc než jen sledovat prostě, jak tam ty lidi žijou. A já myslím, že asi klíč ke všemu bude prostě vytvořit nějaký další naše malý bubáky a naházet to tam, ty míčka. A čím víc vlastně tam bude těch panáčků, tak tím se budou otvírat asi další stavby, protože zatím ten ostrov je docela chudej. A konce svatby. Tak nevím teda, jestli zrovna budu nějakou s panem Pumpou mít, ale třeba potom se mi poštěstí. A potom jednou můžeme mít nějaký mimino. Jo, to nevím. Takže mi chcete ukázat, kdybych měl mimino, jak by vypadalo. Jo, co to mi ukážete tu příšeru? Aha, OK. Fajn, takže mě chcete jako nalákat prostě, jo, abyste nedělali nějaký mimina. Neuvidíme. No, ale co mi to teda zajímalo, jak vypadá. Aha. Tak, ukažte mi ještě teda, jak se dá se jenom hrát. Tam to save icon the bottom right of the map screen. Takže saveovat raději, což samozřejmě kvitu, mají pravdu. Fajn, jo, tady se vždycky omlouvám, tady takovou chvilku čtu, ale snažím se nějak vstřebat. Což nás koukám, nechají vydechnout, někde se zastavit, sypou tady kon do nás. To je pan Pumpa. Myslím, že tak rychle dostal práci. No, fajn. OK. Takže. Já se tady ještě na to podívám. Až se podívám tady do naší radnice, co máme tady, je pláž. Supermarket. OK. Tady jdem se podívat sem takhle. Jo, takže tady můžeme vlastně přidávat ty míčka, jestli to chápu dobře. Mý list, co vám tady ukážu. Jo, takže tady máme naše ty. Naše obyvatele zatím. Nintendáka Nintendovatýho a Pumpu Pumpovatýho. Co tady máme v albu? Jo, takže tady máme nějaký věci. Počítám žrádla teda předně zatím. Food album, OK. Podívám se nemůžeme nastavit v options. Teď vypadá, že konečně nás hra pustí z takového menšího tutoriálu a teď se můžeme pořádně rozkoukávat. Baby settings. Jo, takhle, takže my se můžeme zatrhnout, že nemůžeme mít mimina a že můžeme být mimina. Tak se nechám zapnutý. Můžeme změnit teda jméno našeho ostrova, kdybych si to potom změnil nebo rozmyslel, nastavit hodiny a všechno tak dále. Tak fajn. Takže já myslím, že pro začátek by to asi takhle stačilo. A samozřejmě ty jako z téhle hry dělat první dojmy. Já si vůbec neodvažuji jakoby říct nějaký názor nebo vyšlo nějaký ortel, protože ono se teda uběhlo asi 25 minut, ale přijde mi, že jsme toho jako skoro vůbec nic nezvládli.
že teprve až se přidají nějaký další míčka a otevře se nám tak polovina těch věcí tady, takže to začne být trošku konečně hra. Takže já ještě se do toho zkusím podívat. Podíváme se trošku na to víc. Tady to je jen takový úvodní video. A musím se teda netkat s dalším dílem, takže tímto bych se tady bych to ukončil a uvidíme se teda na viděnou u dalšího dílu. Tak já se tady savenu a zatím se mějte. Čau čau.